vážení cestující. Příležitosti výkonští pražské zdechlo, ale přijedeme zpětnější. Ukončete prosím na jednosti 12. Vaše si zavíjení. Příští stanice Anděl. Vážení cestující, vítejte na dní pražské integrované dopravy. Ve stanici Anděl vás čeká bohatý program Královské dopravy. Ve stanici Smutkovské dopravy můžete vstoupit. Ukončete prosím místo 12, dveře se zavírají. Příští stanice Smíchovské nádraží. Vážení cestující, vítejte na dní pražské integrované dopravy. Ve stanici Smíchovské nádraží můžete přestoupit na stanici tramvají. Thank you.
Okamžete prosím na místě 12, dveře se zavírají. Čeští stanice, Radice. Vážení cestující, vítejte na dně Pražské a dopravy Opavy. Ukončete prosím na místě 12, dveře se zavírají. Čeští stanice, Hynovice. Vážení cestující, vítejte na dně Pražské integrované dopravy. Ve stanici Děčín na vás čekají vlažující historické autobusy. Vážení cestující, vítejte na dně Pražské.
Nové Butovice. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Hůrka. Vážení cestující, vítejte na dni pražské integrované dopravy. Ve stanici Zvěčín na vás čekají navazující historické autobusy. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Růžení. Vážení cestující, vítejte na dni pražské dopravy. Ve stanici Růžení na vás čekají Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Lůka. Vážení cestující, vítejte na dni pražské integrované dopravy. Ve stanici Zvěčín na vás čekají navazující historické autobusy.
Okamžitě prosím na místě na nástup, dveře se zavírají. Vážení cestující, vítejte na dně pražské, které vám dopraví. Poslanci Řečí na vás čekají do hledující historické autobusu. Dveře se zavírají. Příští stanice Zličín. Vážení cestující, vítejte na dně pražské integrované dopravy. Ve stanici Zličín na vás čekají navazující historické autobusy. Nastupujte prosím na bezpečnost a nenastupujte do soupravy. Zapálejte.